Takže ahoj lidi, zdraví vás zde Ondriaso u 6. dílu C# tutoriálu a v tomto díle si vysvětlíme, co to jsou cykly. Co to je cyklus? No, určitě se někdy setkáte se situací, kdy budete potřebovat něco udělat víckrát za sebou. Něco stejného, nějakou stejnou činnost, možná s tím se bude něco měnit, ale principálně to bude ta samá činnost. Používá se to třeba ve hrách. Když se píše hra, tak se používá takzvaná herní smyčka. To znamená, že je nějaký cyklus, který běží pořád dokola a při každém průchodu tím cyklem, při každém těku toho cyklu se zkontroluje stav té hry, jestli je stisknutá nějaká klávesa. Pokud je stisknutá klávesa, tak se k něčemu třeba přičte nějaká rychlost k něčemu nebo tak něco. Prostě to už závisí na té hře, ale základem je to, že to pořád běží dokola. Jak toto udělat? Cyklus, který běží podle nějaké podmínky, se nazývá while. While je anglicky dokud a právě v těch hrách se obvykle používá něco na styl while true. While v podstatě vždycky vyhodnotí podmínku, která je v těch závorkách. Pokud je ta podmínka true, tak udělá to, co má udělat. To, co napíšeme tady do toho bloku kódu, jo? Takže console.writeLine něco. Jo. Jelikož zde je jako podmínka přímo výraz true, a true je vždycky true, jo? Prostě ono to vyhodnotí, že true je vždycky true, že true se rovná true, takže to pořád bude běžet dokola. Zapnu, tak uvidíme, že tady spamuje ty hvězdičky, protože to je prostě běží dokola a nikdy se to nezastaví, můžu dělat co chci, můžu maximálně zavřít. Proto se v normálních aplikacích se obvykle while true nepoužívá, protože by to naopak zablokovalo hlavní vlákno a tudíž by se zaseklo uživatelské prostředí. Ale dá se použít kdykoliv, kdy potřebujete něco dělat, dokud platí podmínka. Ano. Takže tady můžu dát podmínku, že dokud se console readline nerovná stop, tak vypíše tohle. To znamená, že bude čekat na konzoli, na console readline. Pokud já něco napíšu, tak console readline něco vrátí, porovná se to, jestli to není stop. A protože to stop není, tak to vrátí true. No a mám console readline. Můžu napsat zase něco jiného, cokoliv. Můžu psát, co chci. Ale můžu i takhle jenom prázdné ty. Ale když napíšu stop, tak najednou podmínka console readline se nerovná stop neplatí, protože se console readline rovná stop. No a tím jsme se dostali k tomu, že už se while dál neprovede a jde se dál. A dál je konec aplikace. Takže je konec. A takhle funguje while. Jede, dokud podmínka platí. Obvykle důležitější cyklus je cyklus for. Cyklus for je cyklu while trochu podobný, protože také obsahuje podmínku. Ale cyklus for se obvykle vztahuje na jednu proměnnou, kterou takhle definujete právě při definici toho cyklu. Takže já si tady vytvořím for s proměnou i a dokud je proměnná i menší jak 100, tak k proměnné i přičtu jedničku, i++. Pamatujeme si určitě z dílu o operátorech. Takhle cyklus pojede a při každém tiku přičte jedničku. Takže i se zvětší o 1 a zase se provede tělo. Zase se zvětší i o 1 a zase se provede tělo. A to tak bude do té doby, dokud bude platit tato podmínka. To znamená, že tenhle ten cyklus se vykoná 100krát, protože půjde od i0 do i99. Když tady nechám vypsat, console writeLine, vypíšu jenom to i, tak vidíte, že to tam rychle projelo, protože jsem potom aplikaci nějak nezastavil.
tak projede do 99 od 0, takhle od 0 do 99 a konec. V cyklu nemusím mít ani definovanou tu podmínku. Jo, takhle, když nedefinuji tu podmínku, tak ono to pořád bude fungovat. Pořád se v každém těku přiště jednička k tomu ičku, ale už z toho cyklu nikdy nevyjedu ven, protože podmínka není, takže nikdy nevyjedu ven z toho cyklu. Takže tady mi to napíše dokonce i, že se dostal ke kódu, na který nemůže dosáhnout, jo, nikdy, protože prostě podmínka pořád pojede. Kdybych chtěl někdy v průběhu toho cyklu for zastavit tento cyklus, můžu použít příkaz break. Pokud třeba if i rovná se 68, break. A teď už mi to nepodtrhuje, protože to ví, že se ten cyklus někdy zastaví. A vidíte, že fakt jde do 68 a zastavil se. Tohle je zrovna takové pseudo použití, protože právě k tomu slouží tahle ta podmínka. Tak. Mám to samé. Další příkaz, který můžeme používat uvnitř cyklu, je příkaz continue. Znamená, pokud třeba if i rovná se 30, tak continue. A to znamená, že teď tady někde 29:31. To znamená, že se tik neprovede, nebo že se tady tik zastaví a jede se dál, jako by tady zatím už nic nebylo. Tohle provede continue. V tomhle případě to provede jenom pokud se i rovná 30, takže tady se tik přeruší a jede se dál a ta 30 už se nikdy nevypíše. Samozřejmě nemusím přečítat jenom jedničku, můžu třeba odečítat dvojku. Ovšem tenhle cyklus se nikdy nezastaví. Proč se nikdy nezastaví? No protože já odčítám dvojku. No a to, že odčítám dvojku, tak to pořád splňuje podmínku, že je i menší než 68. Takže hledá, že bych dal třeba, že je i, dokud je i větší jak minus 68. Tak a mám cyklus, který jede od 0 do minus 66, protože když se dostane na tu minus 68, tak už to podmínku nesplňuje. Můžu samozřejmě jet od jakéhokoliv čísla. Můžu používat třeba můžu používat i desetinná čísla. Jo, takže můžu třeba odečítat 2,5. Takhle. Jo, a teď mi to odečítá po 2,5. Můžu takhle libovolně cokoliv dělat. Můžu cykly samozřejmě i nějak vnořovat. Znamená, já si tady udělám takový pěkný kód. Tak, co se teď stane? Píše se mi takhle pěkně takový matrix s prázdným sloupkem uprostřed. Jak? No mám v sobě vnořené dva cykly. Mám cyklus i, který v podstatě jede po řádcích, souřadnice y. A v každém tom řádku se spustí cyklus x, který jede po sloupcích zleva doprava a napíše vždycky hvězdičku. Vlastně ne vždycky. Tady si můžete všimnout použití ternálního operátoru. Takže pokud je x větší než 7 a x je menší než 12, znamená, že x 8, 9, 10, 11, tak se napíšou dvě mezery. Jinak se napíše mezera hvězdička. A dál, potom co se pro každý ten řádek se vyplní všechny sloupce, se ten řádek se naplní, tak se odřádkuje. Tady používám jenom metodu write, to znamená, že napíšu a tady na konci vždycky odřádkuju a jedu na další sloupec. Já se s vámi loučím a v příštím díle si povíme něco o polích.